vzduchu, pěkně to drncalo. Tak, dobrý? Nedělá se vám špatně? Ne, vůbec nic. Se podívám do levý zatáčky, jestli nic neletí zleva a začnu takhle kroužit. Tak, tohle většinou lidem nedělá dobře. Ne. Tak je to dobrý, tak to jsem rád. Je to dobrý, no. To jsem rád. No a teď jakoby vlastně my třeba dost Jo, oni jsme teďka pod nápracháče, že jo? No. A to je právě jeden z důvodů, proč třeba my pak tyhle ty skály vyhledáváme. A to je z důvodu toho, že ty skály se rychle ohřejvají. Jo, že... Tady má to okénko otevřený. Teď jsem se zrovna zavřel. Ne, jako já tady. Jo, klidně ho můžete mít otevřený, to je jako dobře. Můžu, jo? Jo. A planíku neplánujete vývrtky, že ne? Plánujeme, ale víme v tobě. Protože oni totiž lítají elementární výcvik a oni nacvičují takzvaný vývrtky a to je doopravdy, že se to točí okolo toho levého křídla. Aha. A je to ale taková nestabilní poloha. Tak se dívejte, tohle je takzvaná vývrtka. Vpravo. Oni teďka udělali výhledovou zatáčku, jestli pod nima nikdo není. A teďka oni dají takhle čumák nad horizont, aby zpomalili a pak vyšlápnou takhle nohu a spadnou do té vývrtky. No, ještě nevidím. A vidíte ho, nevidíte? Tak já vám ho ukážu tady. Tak, teď je nad horizontem. A teď vyšlápne nohu doleva a už se Ne, tak ještě ne. A pojď. A už je. Jo, aha, a už je v ní. A jedna. A vybere jí. A tohle se musíme nacvičit, aby jsme uměli tohle vybírat jako v úzovkách, kdyby nás probudili o půlnoci, tak prostě musíme vědět, že vyšlápnout proti nohu, povolit a vybrat. Jo. A on udělá ještě jedno, jestli si chcete podívat. Jo, já se někoho sleduju akorát, no. Tak a teď si dá pravou. Aha. A jede. Ježiš. A vybrat. Jako už jako letí špičkou dolů, že jo? Jo, točí se tak jako. Tak, já jdu zase prošmejtit tyhle mraky. Jo, tamhle jako ještě 120. Tohle ne. Jo, to je Lomnice. Lomnice, tak já se... Jo, tam už byl blesk před náma. Viděl jste? Ne. Tamhle vlevo, no, tak třeba ho uvidíme znova. Teďka se tam krásně blejskla. Jo, já jsem zrovna koukal doprava. Ale je tam, no. To máte docela zajímavý počasí z té Vigital. Cítil jste to? Jak nás to naklopilo doleva? No. To je normálně, to se stává, když ty stoupavý proudy, to si můžete představit jako takový bubliny nebo takový válce z teplého vzduchu, kde ten vzduch jako stoupe a okolo to klesá. A teď my jsme vlastně prolítli tak, že pravým křídlem jsme prolítli tím stoupavou bublinou a tam všude normál, takže mě to dalo takhle kopnutí doprava. Jste cítil, jak nás to jako natočilo doleva? Jo, to se jako cítil, no. No, tak to je tohle toho právě, to se občas takhle stává.
tam přístěm a bude to přistání na končití.